teď. Co je? Jo. No, bude to. Už nikdy nebudu tvrdit, že jsem předvtělený Sammy Davis Jr. Návštěva Drsnolandu. Hrdina posledního tažení. Díky, děti, ale teď konec srandiček a chvilku vážně. Jo, tento týden chystáme slavnostní otevření Drsnolandu, nejukrutnějšího místa na zemi. A tento týden nabízíme i ukrutně nízké ceny vše za polovic. Ne. Slyšeli jste to, brckové? Jestli už neškemráte u mámy a táty, teď je nejvyšší čas. Nebojte se, o nic nepřijdete. Já si aspoň v klídku přelouskám noviny. Odchod. Tati, vzpomínáš si, jak jsi říkal, že návštěva Drsnolandu přijde na šílený prachy? Dneska přijde na šílený prachy všechno. Mrkni na tuhle bibličku. 15 babek. A je tam jen 10 přikázání. A přitom dneska řeší každý. Až tady na toho. Ale tenhle týden je v Drsnolandu všechno jenom za poloviční ceny. Pojedem taky, prosím, prosím, prosím. Prosím! Ne, jděte za mámou. Hurá! Mámi, představ si to. Celá naše rodina pojede do Drsnolandu. Ne. Já jsem naplánovala jiný výlet. Zítra všichni pojedeme do ptačí rezervace. Prý tam letos instalovali úplně nová krmítka. Vypadají jako malinká bystra a stojí na štíhlé vysoké nožce. Mámi, tati, vám je na tom smrtelně. Přesně tak. Smrtelně vážně chci do Drsnolandu. A víte, že tam nejsou jenom atrakce pro děti? Mají tam taky rodičovský ostrov. Jo, tanec, bowling, butiky a víc jak 100 barů a proslulé chemoterapeutické centrum. To je městečko, Ňamiland. Autička ve tvaru zákusku. Hurá! Přestaňte, děti. Ještě jsem neřekla ano. Kdykoliv jsme jeli někam na výlet, skončilo to nebezpečnou ostudou. Nakonec se vždycky pohádáme a zavládne tichá domácnost. Slibte mi, že tentokrát se to nebude opakovat. Ostuda? O čem to mluvíš? Třeba o návštěvě farmy těch bigotních věřících. Ach, ano. Podívej, Marč, pořád se ještě nebrání. Můžu blbnout, jak chci, a nic mě nezastaví. Ještě horší byl ten výlet na Sandy Beach. Troubové. Letos bych ráda, abychom drželi hezky pohromadě. Pořádně si užijeme a dáme si trochu do těla, abychom měli po letech na co vzpomínat. Bez obav, mami, ještě na nás budeš pyšná. Čepička s humrem, krásné průsvitné adamky, kolečkové brusle, neviditelné vodítko na psa. Prosím, mám zbaleno. A nezapomeň dát spasiteli každý den misku obecných vloček. Nechceš to někam napsat? Ne, sákry, co pak jsem senilní? Dobře, tak pa. Počkejte, co bylo to poslední, co jsi říkala? A který z nich je spasitel? Vraťte se! Tak který z vás nosí noviny? Dohoda zní následovně. Užijem si vůbec ten nejlepší víkend, nebo si rozejdeme a každý si najde jinou rodinu. Platí! Dálnice. Všichni připoutat. Řítíme se do Drsnolandu. Žádnej strach. Ještě mám ESO schovaný v rukávě.
Tati, nezajdem si na sváču? Ne, Kontrola ovoce a zeleniny. pane bože, co si teď jenom počnu? Přes tebou, Homere, žádnou zeleninu přece v autě nemáme. Že ne? Mám jí plný kufr, máš. Pašovaná zelenina. Vezete nějaké občerstvení? Halo, pane Wimbly, už zase spořilkové? A teď, rodinko, díky technice nasajeme trochu místního éteru. A jak stojí v apokalypse, očekávejme 7 znamení hněvu. Když prvním znamení pan Kudiš. Pokračujeme ve výčtu znamení s naší oblíbenou Vanessou Williamsovou. Táti, nestojíme už v 5 různých státech dost dlouho. Ne, Nebylo by lepší zastavit a trochu se prospat. to je přece zbytečný, máš. Nejsem unavený, vůbec nejsem unavený. Ty jo, měl se trochu prospat. Seber, jdi, tohle je na draka. Dej mu to radši s kratkou. Homere, ne, zase se ztratíme. Neboj, holka, v těch dnešních moderních autech se ztratit nemůžeš. Všechny ty silikonové čipy a vůbec... Vítejte v Drsnolandu. Tak vida, a jsme tady. Slovo zkratka je pro příště tabu. Pamatujte si, parkujeme u Ichiho. Za chvíli přistaneme v samém centru Drsnolandu. V zábavním parku budoucnosti, kde všechno šlape jak hovadiny. Hodiny, pochopitelně. To je poprvé, co něco tak nešlapalo. Dnes nejsou v provozu. Drtič hlavy, koupel v krvi, cimpr-campr, oddělení první pomoci. Jeden dospělý a 4 dětské. Nechcete si vyměnit nějaké drsno peníze? A to je co? Drsno penězí se platí jen u nás. Stejně jako běžnými penězi, akorát je to zábavnější. Bere, tati. No tak dobře, když zábava, tak mi to dejte za $11. Drsno peníze nebereme. Ne, Jeskyně u výkřiku. Na můj vkus trochu drastické. Jo, ale je to jenom jako. Na děti to má blahodárný vliv. Au. Nedělejte si starosti, madam. U nás v Drsnolandu věnujeme násilí stejnou pozornost jako vy. Dbáme na to, abychom ukázali všechny souvislosti případného zmrzačení, jen tak se dá vychovávat a strašit zároveň. Jaké souvislosti máte na mysli? V televizi myš vyřízla kocourovi plíce a hrála na ně jako na dudy. V další scéně zase kocour normálně dýchá. Přesně jako v životě. Podívejte tamhle. Dám si toast s dvojitou mozkovou plynou. Barte! dušené uši. Homere! Jsme tady teprve 2 hodiny, ale už se zase stydím až do morku kosti. Jsou to normální jídla, mami. Akorát je trochu drsně pojmenovali. Aha, tak je to. No dobře. Jednou dětské vnitřnosti. Jsem znechucen, milostivá. Mami, to je telecí. Dětský koutek. A opravdu se to bude bavit? Ale ovšem, děti balonky zbožňují. Močánkolent, výbucholent, plamenometolent, felečarozíznohlent. Koukněte, bude poslední přehlídka robotů. Rychle, nebo bude muset čekat do 12:05. Barte, tady pochodujou tvý nejděsivější sny.
rostomilá je, ale bude hodně ostrá a málo sterilní. Ostrá možná, ale jinak neškodná. Je to nejnovější řada inteligentních robotů. Jejich čidla zabraňují výpadům proti hostům. Mylí se pouze navzájem. Objekt Scratchy zahubit. Objekt člověk neubližovat. Viděl jsi to složité zařízení? Tak proto tvůj robot nikdy nefungoval. Jízda na kmeni. Takhle nějak jsem si to představovala. Hezky v klidu a všichni pohromadě. No, mám pocit, že být všichni pohromadě někdy znamená být každý trochu někde jinde. Rodičovský ostrov? Přesně. Myslíme, že si budeme vzácnější, když se uvidíme až u večeře. Co vy na to, děti? Děti! Vítejte na Rodičovském ostrově. Ichiho diskotéka ve stylu 70. let. Fakt? 70. léta. A do všech podrobností. Hele, i ten barman vypadá jako John Travolta. Jo, ale jen jako. Hele, Lizo, co tady všechno mají? Paráda. Jmenovky z Drsnolandu. Berkeley, Barry, Ben, Born. Co pak tak se někdo jmenuje? Mami, kup mi moji jmenovku. Ne, už jeden Borte. Mluvíte se mnou? Ne, můj syn se taky jmenuje Bor. Kdo vůbec jsou tihle pajduláci? Ty si nemůžeš pamatovat. Ichiho Scratchyho důl plný přátel. Vysílalo se to jen krátce. Tohle je navtekaný kozel, strýček termit, kukluk sňam. Aha, asi nebyli moc srandovní. Já nevím, navtekaný kozel docela ušel. Vítejte ve Scratchyho tanečním sále, kde celoročně probíhá silvestrovská veselice. A jdeme znovu. 3, 2, 1. Musí být báječné připíjet na nový rok znovu a znovu a znovu. Prosím, zapte mě. Ichiho minové pole. Vypadají nespokojeně. Přesyn balóny. Pan Roger Meyers, laskavý génius a stvořitel Ichiho Scratchyho, zbožňoval a ctil téměř všechny obyvatele naší planety. A oni na oplátku zbožňovali jeho. Výjimkou byl rok 1938, kdy sklidil ostrou kritiku za kontroverzní grotesku nacistický nadčlověk náš vzor. K jeho nejvýznamnějším dílům patří dlouhometrážní muzikál Konečné řešení. Hele, babčo, já si tu potvůrku vyblesknu. Fotografování s bleskem zde není povoleno. Dalším celovečerním snímkem Rogera Meyerse byl úspěšný Big Ochio. A teď budeš hezký hodný pichočil a přestaneš mi laskavě lhát. Slibuju, že vám nikdy neublížím. Tak ti nevím, jestli nás to násilí ve filmech fakt otupuje.
k jídlu. Dobrá. Tak, milý Ichi, ty si fakt myslíš, že jsi idol dívčích srdcí? Radši ne, bráško. Smradlavá kulička. Jen jsem vás chtěl pobavit. Já to nechápu, vždycky mi to projde. Seržante? Kýbl a hadr k východu z Poblionu. Už za sebe vrat na střeše tanečního sálu. Okamžitě doplnit jmenovky se jménem Board. Opakuji, všechny jmenovky se jménem Board jsou vyprodány. Oprava robotu. Kéž by tolik neskučili. Vazební místnost. Taky? Nakop jsem jednu z těch drsňáckých příšer do zadku. Jasně. Jeden prostě neodolá, že jo? Dejte mi 5 těch triček s nápisem Vůbec ten nejlepší víkend. Já bych jeho matkou propadla bych se hanbou. Další vzkaz pro paní Simpsonovou. Zadrželi jsme rovněž vašeho staršího, tlustšího a plešatějšího syna. Hanba mě fackuje. Kdyby to byla nějaká díra, nejradši bych se propadla. Jak chcete, tak do propadu. Proboha, to bylo řečeno jenom obrazně. Musíte mě vyslechnout. Teorie elementárního chaosu praví, že roboti se nakonec spiknou proti svým stvořitelům a promění svět v krvavé orgie kopanců a škrábanců, až se všichni požerou navzájem. Kolik času zbývá, pane profesore? Podle mých propočtů ti roboti nezešílí ještě následujících 24 hodin. Sakra, zapomněl jsem odečíst jeden den. Vůbec se s tebou nehodlám bavit. Ale mě se brali z politických důvodů. A jaký byl ten politický důvod? Nakopil jsem jednoho přirostlého myšáka. Mám ti to snad nakreslit? Pane bože, co je zase tohle? Objekt Scratchy